Líbí se mi to, že říkáš, že do toho po hlavě. Jsi takový člověk, co jde do věci po hlavě? Jsem člověk, který rád riskuje, že si myslím, že bez risku nejde mít nějaký úspěch. Úspěch není věcou náhody, věcou rozhodnutí. A keď zobereš ten svůj cíl jako tvoju povinnost, tak budeš vidět, že budeš mít nějaké problémy v tom životě, ale ten život začne dávat trošku smysl. A aby se to stalo, tak to musí být záväzok. To musí být záväzok. To, co chceš, je tvoj záväzok. A víš kvůli komu? Kvůli tebe. Nerob cíle kvůli svým rodičům, kvůli svým známým, rob to kvůli sebe. A keď to je tvoj cíl, za tím musíš jít. Každý má nějaký jako nahoru dolů a vždycky se musí z toho spodku dostat nahoru tím, že bude sám sobě věřit a makat.